Čau, já jsem Marvil a já vás vítám u posledního videa, který vyjde před Vánocema. Prostě vítám vás u posledního videa, který nevyjde o Vánocích. Tě Vánoce jsou jakoby až asi do 6. takže i vlastně posledního nevánočního tohoto roku asi. No to si děláš prdel, kámo. Nestih to doufám, ne. Tam nějaký modrý v jeho území, jo? Aha, není. Teď tam je, hele, on je tady. Ohoho, kámo, to bylo fakt štěstí. A což je, typ? Pojď sem, ty šulin. Tak. Já chci vědět, kde je, ty vole, já chci tam být. Já. Tomu Snix il to je asi těhčí, jakoby. Dosti s... OK. Tože... Prej, že mám 0 kilů, no. Nevadí. Když v 30. hře musím mít kill. Abych viděl, jestli to není buglý. Nebo nezabil se on sám. Aha, to on se zabil možná sám, kámo. Nebo někdo jiný, ale ne, asi já. Kámo, těžko říct. Ne, kam já jsem prostě mačkal na nahrávání, jo. Ne, takže tady to video asi udělám nějaký delší půl hodiny třeba. O, to jsem měl vydat. A já jsem s tím měl dát vlastní kill team. Hele, schválně, co ji zkouším, že? I Tesla, když se zabiju sám, tak Tesla ho mám kill. Nemám, jo. Ty vole. Jak to jo? Jak to jo nemám, vole? Dva. Těch, který musím mít. Jo. Upí. Dej těch 7, ty vole, dělej, nebo 9, ne 24, jako můžeš, jo, ale 9 a ještě 7. Nože nic novýho moc. Jo, fakt nemusí egoty hrát na území. Je jakže ta v tady z té hře, jo, celkem, ale... Jo, no... Ty vole, to nejsem já! Ty mě
se to zdálo nějak divný, že já jsem tady z toho nedělal, tady z tu část území. Málem jsem ho měl šulín. Jo, ty zase může mít na cizí území. Nebo na chvíli třeba. Oh, škoda, já jsem chodou, takže vyjede. Nevadí. No, tak pojď, ne. Cože? Co? Ať se mi ty vole zabil, jak... Ty vole, oni to úplně vždy... Buď je ta běh, nebo to stihnou o mega sekundu. Dnes je to třeba o 2 o sekundu, ale... Je vždycky úplně o milimetříček metru. To kousku prostě. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. A tam se možná sám kill, ne? Jak se ty držet 10 sekund bez teritorium? Jo, je to maximum, myslím, 15. Dej. Tak jo. Aha, ty tady v té hře. Jo, no, já jsem se domyslel, ale tady v té hře to... Koukám jík, jinak, jinak už mi tady hezky svítí stromeček. Ale třeba prostě, já vím, že je to zvláštní, jo. Ale prostě včera jsem říkal, jo, za dva dny jsou Vánoce, jupí. A dneska, to už jsou zítra Vánoce. Takový fakt, to se jako je, nechce se mi tomu vteřit, jo, ale včera prostě... bych ho odteřil, jinak nevím, když se mi to takhle oddělá, tak je i tesl na mi. Ne, když jsem ho projel. Aspoň hnal minimálně. Jo, na to se mi líbí, to mi tady fakt ukáže tvar. Ah! First, kámo, ten či chcete mi říct, že to nebylo to? Byl asi nějaký dva, co měli stejný území, já jsem si myslel, že je to on. A on tam šel odíkat z druhýho, protože... Jo, bočky, my jsme tady zas dva, jo. Oh, jakože nevím, když máš pak takovýhle území, prostě čáratý. Se zabiju tady nějak všechny. A nepůjdu pryč, tak bych to mohl teoreticky dokázat. Jo, aha, to je on. Na ní se asi byly navzájem, protože já, ale tam měl kili dva, ne? Ne, jeden asi. To oranžovýho jsem asi předtím nezabil. No. Šulín. Počkej, to má tady auto, no. Jeden druhý. Ježišmarja, já jsem věděl, že se to stane. Už mi to docela nebaví, tak já si ukončím
Tedy já si možná, když tak nějaký video takhle hezky přetočím, nebo dneska vyjdou tři, ale já už na ně určitě tapujem, nebo říkám, ať nevyjdu ty videa po sobě, ale jenom, že já chci, ať nevyjdu dvě videa po sobě, tak chvíli čekám a pak třeba už je až moc hodin. To video je třeba strašně dlouhý a už nenahraje, jo, tak... Konečně se mi povedlo teď natočit, myslím, že je to třetí den, ne. Se mi povedlo vydat nebo natočit prostě. Aha, já tam možná to byl čtvrtý. Aha, ten má 13, no 12. To možná úplně nedopadne, hele, ale... Iker docela nechci ani umřít. To dělám tak... Jo, není ho tabile, takže jsem byl na chvíli první. 0,96 jenom, jupi, už jsem první. No, to si nějak hodně dovoluje. Uí, tyk. Ne! Kámo, jsem z toho byl úplně zmatený. Tam to tolik velkých území, docela stejný barvy na sobě. Já se musím myslet, že jsem to já. No nic. Děkuju, že jste se to dívali a uvidíme se zítra na štědrý den, tak zatím.